Toto video vám přináší AppGallery. Huawei AppGallery se pro vás v PUBG Mobile nachystalo speciální letní cashback akci. Po celý červenec máte možnost získat 5 až 10% z hodnoty vašich nákupů v podobě Huawei Points zpět. 5% ve dnech od pondělí do čtvrtka a 10% potom od pátku do neděle. Huawei Points jsou virtuální měna na utrácení v AppGallery, která je v kurzu 1:1 vaší lokální měně. Dále potom máte možnost vyzvednout si slevové kupony při útratě nad určitou částku. 3-eurový kupon při útratě nad 9 euro a nebo 7-eurový kupon při útratě nad 20 euro. A to se vyplatí. Pro více info o akci navštivte popisek videa, kde naleznete jak odkaz na samotný event, tak support Discord, kde se můžete doptat na vše nejasné. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a na dnešním videjku si zahrajeme opět PUBG. Musíme tady splnit nějakou kvotu, takže tady máme opět Firstiče. Zdravím všechny do videjka. A dáme si nějaký PUBG. Vždycky ty videa z PUBG byly doteď ze streamu, ale dneska to prostě bude jakoby natočen normálně to. Nečekejte, že to bude nějaký pravidelný gameplay, hraju jako veřejně, není to žádné tajemství, ty PUBG videjka jsou jenom díky spolupráci s AppGallery, takže do popisu jsem vám hodil odkaz na kuponkovou slevu, nebo prostě je opět event s kuponkama právě do PUBG, takže se můžete podívat a my si teda dáme, co dáme? Dáme nějaký? Chceš dáme? Jako něco zajímavého třeba? Třeba klidně můžeme něco zajímavého. Že bychom to trochu jako proměnili něco nového třeba. Dal bych ten Miramar, kámo. Počkej. Není tady Karakim, kámo. Karakim bychom mohli dát, to je jako menší mapa, je to docela krát. Snad to mám stažen, ale měl bych mít. Solo squady nebo Solas? Nebo jakoby Dua? Dua si jo, dáme Dua. Ok, takže takhle. Tak jo. Tak. Můžem. Nahoď to tam a jdem na to. Jo, asi to stažený má. Hodně jste mi v minulých, nebo pod ty minulý videa, který dělal novin, příští třeba už zase bude editnutý novinem, akorát, že on teďka jak je nadovolený, jak by přijel pozdě, musí se to video jako nějak stihnout vydat a zároveň prostě jsem dneska tak trošičku rage quitnul tankovej stream po tom, co se... Vy si neuvěřili, jaký jsem měl týmy a fakt jsem už nechtěl, zrovna jsem měl na tom streamu hrát firstem PUBG, ale už jsem prostě nechtěl sedět na tom streamu, tak jsem se chvilku chillnul a právě to natočíme teďka. Takže, no, to co jdem hrát, to jsem klasicky nikdy nehrál, takže budu absolutně clueless. No, ale jenom v rychlosti vysvětlím, jo. Okay. Prostě, mapička je malinká, jsou tady jakoby nový věci, třeba můžeš prostě, jsou tady takový, jak bych to řekl, já tomu říkám Nokia, prostě to je bomba. No, ono to udělá prostě, je to bomba s telefonem prostě, něco jako, já nevím, jak se tomu říká, no to je jedno. A ty tím můžeš odbouchnout určitý zdi. Ok. Jo. Počkej, já se podívám, jestli tady nejsou blízko těch baráků nějaký ty zdi, že bych ti to rovnou ukázal. Ok. Na boku většinou u baráku nějakého většího by to mělo být. Dobré. Jo, hele, pojď dovnitř, je to tam. Tady jo, tady. Hnedka. Okay. Jo. Ale tyhle ty zdi můžeš normálně odbouchnout tou věcí. Jo, je to vidět, že jsou ono ty textury to trochu jiný. Odbouchne to, jo. Jsou to prostě třeba baráky, kam se nemůžeš dostat dveřma. Mm-hmm. Nebo jsou tady i šachty, do kterých se můžeš dostat. OK. No a pak je tady Panzerfaust, kámo. OK. To je prostě, sice to je jenom na jeden náboj, ale je to docela prdel s tím jako hrát. Tak jo. No a to je asi všechno. Takže kam chceš drpnout? Hele, ty řekni, viď. Někam jako kraj, nebo chcem to hrát jako na deal, nebo prostě rovnou fightit někde? Můžem tak jako, že něco mezi. Nezapomeň, okay, že já jsem obrovský skiller, co se PUBG týče, mrk samozřejmě. Je to hodně malý ta mapa, koukám. Jo, je to fakt pidí. A není tady 100 hráčů, je tady jenom 63, jo, akorát. Tak pak můžeme jako zapnout normální erangle, kámo. Je to prostě jenom... Uvidíme, jak dlouho... i něco novějšího, jako co tady mají. Já jsem. Ne, to je i pro mě dobrý, že aspoň se vyzkouším něco jiného, lidi taky vidí něco jiného než... Jo, tak jeden, jo. Okej. Okay. Ečko. Ačkej, ho rovnou sfajtím, vole. On utíká pryč. Bych si hrozně rád našel nějakou mám broku. Ačkej, ho rychle zabiju jenom. Dobrý, jo. Krása. Ale mám zrovna třeba tu,
tu bombu. Okay. Tady ti dropnu, jestli chceš. Okay. Podívat. Okay. Takhle to vypadá. Jo. A tím můžeš tady odbuchnout, prostě to hodíš na to a odbuchneš s tím. A tady to zrovna zbytečný, protože, já sorry, ti to nebudu letit, kurva. Dobrý, dobrý. Vůbec nic se neděje. Není tady tak moc místa k lootu teda. No já jsem to bral jako prostě jenom, že jsem dropnem. Jasný. To je vždycky tamhle nějaký město, jo, takhle se markuje. Jo, jo, tam vzadu. Okay. Já teda fakt jako nemám vůbec žádný čky. Tu zbraň by to chtěla, jako normální. Kár lepší než dvě broky. Jo, to určitě no. To určitě. Já se podívám jenom, jestli někoho nevidím. Dobrý, z high groundu. Okay. No právě, vlastně tak. Já nemám scope vůbec, no. Já taky ne. Najdem nějaký. Jo, jo, super. Tak. Nikoho nevidím. Ne, já taky ne. Dobrý. Už mám lepší zbraně. Jdu tady do toho větší. Jo, běž, já půjdu jinam. Tak jdi tam, do kterého, který jsem marknul a já toto, já jsem tady našel nějaký. Já jsem, house. už jsem dole. Okej, okay, dobrý. A lutnu tady to nahoře. Mám scope blokovej. Já běžím. Dobrý. On přede mnou otevřel dveře a on mě sfarmil. Tak snad tady nemá dvojičku ještě. Ne, nehodil jsem mi ten scope na to skara. Říkaj mi, že na tu broku, ne. Normálně otevři si baťocha. No jasně. To je foregrip, aha, jo, my bad, já jsem se spletl, jak vypadá gear na zbraně, nevadí? Když tak až najdu nějaký lepší, tak ti dám scope. Vodič. Zatím nic nenašel ještě. MK47 nebo SCAR? To je lepší. MKčko hodně kope, ale dává hodně damage. Já to beru vždycky jako druhou zbraň. Tak já se jí vemu jako druhou zbraň. Teda počkej, teď doufám, že mluvím o stejný zbraní, kterou myslím. Kde? Jo, asi. Páda? Jo. Dobrý. Hele, chceš dvojku? Mám dvojku. Ale klidně se vemu dvojku, no. Tak, drop. Ještě tohle vyhodím, kámo, tohle nepotřebuji. Dobrý, tak. Vem si lootec. No ta cápek už nic nemá. Mám rozbitou dvojku. Tady je ještě bedna, tady je ještě u mě bedna jedna. Okej. Okay. No, tady není nic. Je tady ump v baráku, kde jsem, kdybys chtěl, náhodou. Okej. Okay. Kamu, jakože loot zatím fakt nic moc, jo. Takže to je docela obrovský. Je to bída, no. Já zase asi slyším kroky někde. Buď seš to ty, anebo... Ale to jsem já jsem tady s tebou bráku. Okej. Okay. Mohl jsem ti říct, že dupu, no. Nevadí. Dupeš jak ježek. A jo, tak tam byl týpek, fakt že jo. Nějak pomoct, nebo? Ne, dobrý. Okay. On, já ještě ani nevím, kde je. Já jsem jenom slyšel střelbu teďkonc. Okej. Okay. Jo, okej. Okay. Bombičky. Vy to dostanu z toho baraku jen. Dobrý, dám. Gamer. Jsem si tady chtěl vzít high ground, jestli ho neuvidím nějak z vrchu. No ne. Nevadí. Trojkový scope, vezmu ti ho. Klidně, jo, okej. Ono měl, tak počkej, kde seš, jdu k tobě. Nahoře. Já dropnu za tebou, můžu někam to. Někam lívnout. Prohodím. Dobrý, takhle. What? Jo, dobrý. Tak kam teď? Do zóny by to chtělo. Ale někam do středu zóny okay. Asi.
Někam jako spíš bych lezl prostě na nějaký ty hory, skálečky, ať prostě máme jakoby ten... Jasný. Ground, ať dobře vidíme prostě. Je dobrý, že prostě jak je to pouštní, jakoby pouštní mapa, tak je prostě, vidíš z dálky ty týpky prostě. Mm-hmm. A zase oni vidí tebe, takže. To je pravda, no. Já mám takovou fajn vlastnost, že nikdy nevidím týpka prostě. Vždycky o něm jako zjistím, nebo přijdu na něj tak, že do mě začne střílet. Já bych chtěl jako mít tu hru víc nahlas, abych slyšel kroky. Drink. Dám si druhej. Chceš energiák? Já mám. Okay. Za připomenutí. Mi úplně jasný, že tady ty PUBG gameři, co koukají na to videjko, ten se teďka drží za hlavu, ale nedá ho nic dělat. Však ne, však minule jsme to pogamerovali jak svině. No, to jsem měl třeba čtyřnásobek killů. Ale tak. Tady se dá líst vnitř? Jo. Jo. Okay. Jo To jde taky odbouchnout tohle, ne? Tohle nevím, kámo. Zkus to. A pojď ven. Jo. Týpek. Tak běž. No. Tak si to vyluťal. Nebo jestli to chci strestat. Ty vole, on by strestal mě. Stresty za mě. Down. Ty náboje jsou tady helmy dvojkový. Okay. To je všechno, no. Pojď pro hýl nebo helmu, jestli nemáš. Kouknu, tady nic. Půjdu nahoru, kde by nás šel jako engage note. A cápek jako s ním, kdyby tam nějaký byl. Počkej, dá se to... Wait. Jo, dá vyskočit. No já... Aha. Jo. Aha. Aha. Dobrý. Jo, dobrý. Dobrá fyzika. Počkej, jak jsi to udělal, kam? No, nějak jsem prostě skákal, měl jsem úplně stejný problém jako ty. Počkej, tak já to udělám takhle. Tak ne? Kamu? Jak se nejumpuje? To je doprčici, je? Jakože... Proč se nemůžu chytit? Já bych tě jako podal ruku, kdyby to šlo v té hře. Dobrý, už. Ne, dobrý. Já jsem spadnul z toho. Jaj. Dobrý, už. Dobrý. Kámo, tak tohle bylo docela. Tohle se mi ještě nikdy nestalo teda. No já jsem se jako taky říkal, jako to, že ta fyzika nějak nesedí. Do té zóny musíme. Ne? Půjdu do zóny, no, už asi. Nemusel jsem si dávat ten energing takhle uprostřed openu, ale nevadí. Bych tě pokavroval. Jakože 24 lidí už jenom, no. No to máš kolik, tak 6 kill, ne? Před náma, pět jenom. Jenom pět. Před náma střelba, jo. Okej. Okay. Já mám o pět víc, než mám já. Však ještě je 21 lidí, no. Jo, všech mých 21 bude mých, ti říkám. Přesně tak. To bylo docela daleko, ale hej. To vypadá nevylucen, kdyby se jako něco, ale asi máme loot, že? Cože, mám auto? Týpek ne, to je letadlo, fuj, já jsem z toho G-bait. Počkej. Ale... 20, střelba, minus. Jo, tamhle asi u toho bunkru, jo, na NVčku někde. Aha. Asi teda. Ale bacha, koukej ještě, když tak za záda. Týpek, tamhle. Nice. Pěkně, a já ještě kouknu radši nahoru, protože mě přišlo, že to... Ty píčo, tak to jo. Jsi dead? Dobrý, je tady před tebou. Vole, on měl aim, no. Týpek měl docela aim, neříkám nic. Kamu, mě zajebal strašně rychle. Doprčit, no. Já jsem taky dostal třeba 3 hity, nebo prostě mířil hlavu, no. No. Tak hold nevadí, no. Dáme ještě jednu. Normální? Bude to další. Nebo ještě tohle. Helek, můžeme klidně tohle. Okay. To vypadá, nebo je to aspoň tak něco, je to aspoň něco trošičku jako novýho. Jo, nebo můžem zimní mapu, nebo ještě co tady je, Sunhawk, to je ta deština, teda pralesní. Kam hele, to? Něco tam hoď, já s většinu věcí, o kterých mluvíš, jsem od nich jako nikdy neslyšel, takže jsem fakt absolutně clueless. Něco tam hoď, nechám to čistě na pozor na tobě. Tak já hodím Livik, tam jsou monster trakty. Okej. Tak ready jenom? Jo, sráč, to bych mohl, no. Tak.
No, měl jsem jeden kill, cítím se jako totální good gamer. Jo, tak kámo, ale já jsem to, tohle mě na PUBG třeba mega sere, kámo. Protože ty prostě máš full hápka a týpek ti tam přijde, střelí do tebe prostě 3 rány a jsi dead, kámo. Je to tak, no. Prostě. A od té doby jsem to prostě přestal hrát, to PUBG. A ono to je asi tím, že jsou špatný, kámo. Same. Úplně same. Já jsem nikdy nebyl jako na střílečky, já jsem vždycky hrál jako i na kompu, jako malej, tak jsem prostě hrál RPGčka, hrál jsem strategie. Nikdy jsem nějak nebyl úplně střílečkový guy. Mohl bych si tady rozsvítit světlo? Jsem trošičku líp vidět v tom videu. Tak. What's this? Co to za button? Jo, introduction, jasn. Tebe vrah. Jo, tady jsou nový, OK, já jsem si říkal, kde jsou ty čtyřkolky, ty jsou tady, OK. Otevří to bedno, ne. Jak má zbraň, to je cheater? Ne, to si tam můžeš předvolit. Aha. Si ještě můžu dropnout ten, ne? Jo, můžu ti dropnout vole tohle. Až. Ne, ono to nejde dropnout, kámo. Ne, vadí, jsme v lobby. Tak, jenom to. Mám teda jabko, kdybych chtěl, chytej. Dostanu jabkem. Dostal jsi podle mě do hlavičky, ale nejsem zvuk jistý. Tak. Okej. Okay. Co je ten žlutej kruh, jo. Jo, a tady to... Advanced Supply Zone, už vidím. A tady můžeš i vlastně obživovat svého kámoše, že bys prostě mu vezmeš tu kartičku, myslím, jasně. A obživíš mu toho srdíčka. A pak si tady můžeš za, když si zabiješ člověka, tak dostaneš coiny v té bedně nějaký prostě. Mm-hmm. A můžeš si tamhle byl i v té žlutý, zrovna v té žlutý zóně, tak je tam vidět jako nákup. Jasně. Teda mozaik prostě, tak tam si můžeš nakoupit jako nějaký zbraně. Dropnem sám. Asi. Hodně lidí, neviděl jsem nikoho přísahu. Kouknu. Nic, taky nevidím nic. Jako tady na týhle z té mapě se to nejvíc farmí tady prostě. Tady je strašně moc lidí, kámo. On dva vektory, super. je tady dvojka, kdyby si tě. OK. Já mám dvojku, dobrý, si vem klidně. Mám právě dvojku i trojku. Jo, já taky teďkonc. Jak nejlutík, no, na začátek. Dobrý, to zlodem se, ale chtělo by to něco jiného než ten Gčko. Tady je FAMAS u mě, ale bez nábojů, já jsem si ty náboje vzal. Na P90, kdeče. Okay. Tak. Jo, další, okej. Okay. Házem loot. Jo, tady jsem to, je dobrá. Takhle... A... What the fuck, co to je, tohle? Ne. Vás našel? Okay. Nevím, nějakou... Shop, jo, shop token, prostě. Ale to vypadá to úplně jinak. Tak to budou asi ty mince, co... Dřív to byly mince, teď to budou shop tokeny. Je to možný, no. No. Já vím ten barák napravo. Okej. Okay. Okej. Okay. Okidoki. Hop. SKSO, kdybys chtěl... Dobrý. Tak. Tady podívám z high groundu, jestli někoho neuvidím, čistě náhodou, teoreticky. My jsme se splitli, já běžím do tebe. To je... Jo, dobře, já jsem šel lootit jenom barák. Jo, jasně. Aspoň přiblížím takhle nějak. Dvojkový helmy, krana, dobrý. Jo, koukám, on ten obchod je i tady, zrovna v téhle vesnici. Já jsem viděl tu ikonku, no. Podívám jenom, kolik stojí AVM-ko. Jestli tam furt prodává teda, samozřejmě. Ukaž to. 30, jo, aha, není.
Co je AVMko? Nemyslel jsi AVPčko? No oni právě, já nevím kvůli čemu to je, ale asi kvůli právům, tak mají normálně třeba, já, když tak mě opravte v komentáři, ale AVMko mají, teda jako AVPčko mají pojmenovaný jako AVMko. A AK-47 mají jako AKMko. OK. Třeba, jo, pak, já nevím, tady jsou i ještě nějaký zbraně, myslím, jsou pojmenovaný trochu jinak. Minimálně by to dávalo smysl, no, že nemají prostě práva od těch značek, těch zbraní používat ty značky. No, no. Oficiální názvy. To je jakoby moje domněnka. Jasně, třeba jasně. To je jinak. A on tu bude někdo chytrý v chatu, kdo bude vědět, teda v komentářích. Přesně tak. Tohle baráček je. Vím někomu klidně. Ještě 5 coinů mám, OK, tohle si asi koupím možná. Dobrý. Ver se hodí. Kolik máš těch coinů? Hele, batou se podívám, že? Jo, baťohu nahoře by to mělo být hned. 17. 17, hele, za 10 si koupíš obrovský zásobník na 50 nábojů. Hele, tak já tam naběhnu. Počkej, já jsem ho ztratil ten, kurva, kde byl ten shop, do píči. Tadyhle. Jo, tady už. Baráku, kde seš přímo, jo. Jo, akorát, že jsem tam byl úplně z dementní strany. Čo, co to za limuzínu tamhle? No, to je dáčka, no. I tak jsem z dálky to vypadalo ne? Úplně dobře. Není možné, že se třeba despawne? Se spawnuje v různých barácích, v různých časech. On je vedle, kámo. Tady. Okej, nevadí. Kučky se stávají. Prostě jsem si nezapamatoval barák, kámo. Plně v pohodě, tak shop a... Je to takovej, počkej, já ti to řeknu. Jmenuje se to... To píč, já jsem ti to sebral. Nebo ne? Ne. Já nevím, kde to je. Mini, počkej, já ti řeknu přesně, kde se to nachází. Je to, jak jsou zbraně, pak no. Jsou nějaký vestity a hned ta první řádka, jak je šestkový skoup, no, no. Dvojkový, tak hned vedle toho dvojkovýho, tak je to ono. Okay. Mini rampek, kámo. Jo, okej. Takovej prostě. Jo, mám to, děkuji. 50, pok. Tak jsme v zóně. Úplně na nádheru. Počkej, já se tady ještě prohodím, tak dobrý, takhle, good. Pak nikoho nepotkali. No můžem se podívat tady k tomuhle z tomu, jako tady, když bychom jim šli naproti, tak si myslím, že z toho města budou utíkat jako lidi. OK. Většinou to tak bylo, teda. Dobroš. Tamhle vidím, tamhle je ta nová bugina, můžeme rovnou vyzkoušet. Ah, to jsem se lak, že si dám nějaký full damage. Okay, naštěstí dobrý. Jo, vidím. Jo, tady je jako... To je let, to je dost daleko, kámo. To městě, ne? Někde? Jo, tam. OK. Jo, já si tady taknu heal a... Hej, jebe, já ho nemůžu trefit. Dobrý hit, dostal? Já ho nevidím reálně. Tak nemusel stát, kámo, takhle uprostřed. Přesně tam jak je ten shooter. Já mám přesně za nějakou střechu. Běží k tomu městu. Běží k tomu městu. Jdem ho vyběhnout? Vidím můžem, ho. Můžem být naproti. Je down. Nice, pěkně. Nice, dead. Byl sám. Nevím, jestli tam byl i druhej, nebo ne. Umřel, takže asi byl sám. Jo, ale jestli tam nešutil po někam právě, víš. Jasný, chápu. To byste ho stihnul zabít. No, tak jolo. Buď prostě umřu, nebo ne, jedno z toho. No. Neměl asi teda moc lootu. Jsem hrozně careless, tady běhám prostě po openu. Si hrozně koleduju o nějakou hlavu od někoho, kdo to umí hrát tu hru. Ale tady to, tady loot, tady umřel cápek. Vesta.
Tady to není Lucen. OK, tak to luď. A nebo, no asi pravděpodobně to není Lucen. Jo, airdrop na 50. OK. Jsem pro něj? Není to daleko? Já nevím, je to takovej, počkej, označím ho. Tady je whip, když tak před náma hnedka. 300 metrů. Vzdušnou čarou. To dáme, počkej, tady je whip, já tě naberu. Vám, že se tím jde jezdit teda. Jo, s tím jako nejde NPC, to si děláš, ok. Tak nic. Že jak se dá demarknout, jakože? On to zmizí. Ok, ok, ok. Já se asi koupím ty vole, ale actually náboje do ARK, protože nemám. Ne, to je quick draw. Attachment, equip, weapons, jo tady. A teď jsem hrozně clueless zase, nevím co má prostě moje zbraň za náboje. Co máš? 5.56, ok. Jo. Hele, já bych ti to řekl, ale taky nevím. Taky nevím, jak se zbraň jmenuje z hlavy. M416 mám. Jo, tak M416, tak to jsou zelený, myslím. Jsou 5.5. 5.6. 5.6, jo, jo, přesně, přesně. 7.7 dvojky jsou na velký pipiu, na skary a takovýhle. Si pamatuju ještě z Warzone. Vezmu si mini 14 asi. Jsou tady nějaký hnědý, jestli chceš, kámo. Hele, jo, jede, no, jede tyto. Dostal jeden down. Prostřílem tou. Máš to pěkně. Nice. Je to něco zajímavého. A teď nepřijede někdo další ještě. Se není. Já nakouknu tady do baráku. Tenhle má snipu, kámo. OK. Týpek, what the fuck? Tak, kde? Dobrý, mrtvej, jdem mrtvej. Jsem legend neviděl. To ale vezmu si snipu, že nabídnu se. Já mám full bagel, jak je to možný, kámo? Čekajte, ten má snipu? Nemá snipu? Já stojím u jinýho, že? Počkej. Ne, stojíš dobře, dobře. M24? M24, to je snipu. Ok. Krása. Jo, a on má i tenhle ten druhý, kámo. Akorát já mám trochu lepší sniperku, no. No, tak já si nechám AR-ko snipu a asi dobrý. Já bych tady, co takhle, kdybychom tu chvilku počkali, se nepobíží ze zóny ze zad. Nebo? Můžem. Nevím, jestli to je vůbec jakoby dobrý rozhodnutí v té hře. No, to by tady už byly. Tohle je doslova úplný kraj zóny. Ten cápek, co tě vyběh, byl poslední asi ze zóny. Asi jo, no. Dobrý. Tak. Zatím jako nic nevidím. Hele, půjdu asi tamhle k tomu velkému šutru. OK. Tamhle takhle. Ať vidíme jakoby co za ním. Alright. OK. Asi bych chodil pěšky, jo. To bych teď... Jo. To je asi rozhodně, zbývá 4 lidi mimo nás. Jo, 4. 4. Já jsem pocit, že to byl cápek, ona to byla kytka. Tady prostě fakt něco slunečnice, já jsem v Silage myslel, že to je týpek na chviličku. Mám ve všech hrách hrozný problém s kytkama. Mě připomíná moment z tankovýho streamu nedávno, kdy jsem se lekl listu, který proti mě letěl. To jsem takhle uhnul hlavou. Nice. Kámo nic? Doufám, že na mě... Střelba před náma. Chutí se tam, jdem. Je to daleko. To je ta stáme z těch baráků, si myslím. Jo, týpek nahoře, asi na střeše, myslím. Nebo to byl list, možná. Jste upí. No každopádně, jsou v zóně, nebo ne? Jsou auto odjíždí. Jsou tam... Nevím, kolik jich tam, dva asi. Vidíš to auto? Jo, já jsem tady... Ten jump block, já. Dávám scope, jsem měl dvojku na tý snipe, úplně k hovnu. Oh, typek, vole, co to do píče je? U tebe? Počkej,
Jo, záda, já jsem retard. Jo, aha, bacha, bacha, bacha. Teď vyskákali z toho auta. No tak. Počkej, pojď ven. Tady, klikni si a pojď něj to. Zkusit healnout ještě. Jdou. 340. Vidím. Oh. Shit. Nic no. Takovej, jak nás posprejoval voba, já jsem tě možná trefil, ne? Nebo? Ne, to nejde. Jo, to nejde friendly farsh. No, tak ne. Prostě já a hraní PUBG. Tak tady jste krásně viděli ukázku, že tanky jsou bohužel s Valtriftem jediný mobilní hry, nebo celkově jediný hry, který já bym hrát. Protože jakkoliv hraju cokoliv jinýho, tak to dopadá takhle, ale... Docela mě to i bavilo. Skončili jsme třetí, hele. To skoro docela, večeře. Hele. Mám stejný kill jako First, to je pro mě legit prostě úspěch. Takže tak. Dobrý, a já si myslím, že tady můžeme ukončit to videjko. Nakonec přes půl hodiny, tak vy PUBG enjoyeri jste... Možná pro vás dobrý, spíš jste se jenom chytali za hlavu, že prostě děláš ksero prostě. No, hele. Já teda ukončím, děkuji moc krát Firstovi, že mi pomohl tady s tím PUBG videjkem. A příště určitě, bo kdyby vysloveně jste chtěli, kdyby vás to vysloveně bavilo nějak moc, tak napište do komentářů, můžeme s Firstem dát občas třeba častěji na streamu nebo vydat nějaký videjko i mimo tu spolupráci, kdybych viděl, že vás baví ten content. Okay? Takže tak, já doufám, že se vám teda videjko líbilo, pokud jo, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím moc pěkně a ahoj. Ahoj.